začala dojít válka. A Slánský se svou manželkou a za svým synem jsou v Moskvě. Slánské opět vychází v Londýně a bohužel ostatní slánské příbuzní uhynuli v koncentračních táborech. Já své o exilu a druhé světové války se stal splnomocněcem československé strany na frontě, organizoval politické přednášky československým partizánům, dokonce za slovenského odhání povstání v roce 1944 byl letecky dopraven z Moskvy na letiště Trdubě na Slovensku. Teď spolu s Janem Švémou působil ve štábu povstalců jako komunistický delegát.